Tak ahoj všichni, vítám vás u takových rychlých kanálovinek. Mám pár rychlých informací a omluv, teda trochu živému streamu. Krom toho, že se mi uprostřed toho dovolal přes live chat, teda přes Discord, Pref, se kterým jsme si popovídali, tak to bylo dobrý. A pak říkal, no hele, já jsem se ale neslyšel v tom záznamu. Tak já jsem zjistil, že je sice hezký, že nahrávám tady přes záložku, kterou mám pro VRSR. Akorát jsem u toho tak nějak mám hozený zvuk plochy, nebo měl jsem hozený zvuk plochy pouze ve druhém zvukovém kanálu. Světe div se, když vysíláte přes ten kanál živě, tak ponoho to nebere ten zvuk. Takže v 7-5hodinovém videu není vůbec nic k tomu, jakože nejsou slyšet zvuky aut, není slyšet hudba ze hry. Jediný, co je tam slyšet jako dál, tak je klikání myši, když hodně dobře poslouchá. Takže asi tolik k tomu. To je první věc. Druhá, kterou jsem vůbec nepochopil, je díky Thorovi, kdo z vás zná Pyre Software kanál, má výborný typy, výborný hlášky, výborný jako obecně i života, postřeh do života a zároveň ze života developera a tak dál. Tak tenhle ten člověk mě vlastně shodou okolností asi před týdnem jsem u něj viděl klip, že proč je jako YouTube live chat úplně jak hovdu. Já jsem přemýšlel, jaký je rozdíl mezi live chatem, jakože, a on vysvětluje, jaký je rozdíl mezi live chatem a top chatem. To nevěděl nikdy. Apparently prostě zjevně je na YouTube jako nastavení, že když máte jako, když defaultně zapnete stream kohokoliv, tak máte nastaveno, že koukáte jako v kategorii top chat. Je to něco, co má omezit spam, nerelevantní zprávy a takovýhle věci. Hor je v tom, že tohle to platí i pro moderátory, takže ty ten spam, který by měli moderovat, nevidějí. A defaultně se to tohle spouští všem v tomto módu, včetně mě jako vlastníka kanálu. Což prostě je úplně kopnu, ale jako úplně. To znamená, že já který si zakládám na to, že na YouTube normálně odpovídám všem na všechny komentáře. A dělám tak i v chatu a občas si říkám, že je škoda, že nevidím komentáře nikoho. Tak to není proto, že vy byste jako nepsali, ale je to proto, že já jsem tam měl zapnutý ten top chat, který je defaultně a já je nevidím. A co jsem vůbec nepobral, tak je to, že třeba Milda mi tam poslala jako 2 kila. To, což mu tímhletím jako expost děkuju. Mě se strašně jako potěšil, ale mě se nezobrazil ani ten. Já vůbec nechápu proč. A ty vole, prostě to tak je. Takže já jsem teďka zpětně vlastně koukal, když jsem si listoval tím záznamem a koukal jsem, že tam fakt není žádný zvuk. Tak jsem zjistil, že normálně prostě tam probíhaly vole takový skvělý diskuze, na který já bych si rád za A čet, za B bych na ně třeba i občas zareagoval místama. Ale ty vole, ne, prostě to jako nejde, prostě mi to YouTube neukáže. A já si budu muset trochu pohrát s tím nastavením, tak to možná zkusím dneska večer nějaký, řekněme, kratší stream, nemusí mít 5 hodin. A to zkusíme a já zkusím, jestli to jako fakt funguje. Protože tohle to mě samozřejmě vytáčí, já celý a opakovaně to říkám. Já rád zakládám komunity ne z toho důvodu, aby existovaly a abych měl dobrý pocit, že se můžu poplácat po prdeli a že řeknu, že to je jako super. Ale já, vole, jsem zakládal YouTubeový kanál proto, abych si o svý hře a o svých mapách a o svých plánech mohl taky popovídat s někým, koho to jako zajímá. A kdo je stejně naladěný, protože mezi náma dětem to vykládat nemá smysl, když jim je 4 až 6 let a manželku to taky nebaví, která když to nehraje, že jo. Takže, to je jako tolik k tomu, jo. Já jsem jako chtěl interagovat s váma a když ten YouTube jako defaultně jako má vypnutý, tak to není úplně co bych jako od toho čekal, že jak by to jako mělo fungovat. Takže se na to nějakým způsobem zkusím podívat. Omlouvám se všem, byť si myslím, že to nemůžu, ale omlouvám se všem, jako kdo teda jako napsali, snad koukal potom, kdo to byl psal Luboš, Zdeněk, Milda, takže nevím ani, jestli čtech ty komentáře. Já čtu všechny, který vidím, odpovídám na všechny, který vidím. Zjevně mi to neukazuje všechny, takže i třeba včetně uvítání, pokud prostě mě zdravilo víc lidí a já jsem některý z vás jako vynechal, to není proto, že bych chtěl být takový ignorant, ale je to přesně z tohohle důvodu, že prostě já zbylý pozdravy a uvítání lidí nevidím. Takže to zkusíme dneska změnit. A to je v podstatě k tomhletom na hrubu všechno.
Doufám, že jste si tady užili trochu projížďku, tady je vidět, jak je plná Vendry, je to autobusový nádraží. No a teďka spustíme chemičku snad konečně. Tak hezký den a mějte se.